Čau lidi. Zveme vás na 8. ročník festivalu Mája Les, který proběhne 11. a 12. května v areálu Střelnice Kojetín. Na dvou pódiích se můžete těšit na 34 interpretů. Zahrají Root, Inzania, SPS, Dar Gambale, Hannibal Lecter, Kokomen, Pikeš či dá další. Více info na webu myales.cz. Zdraví Šeďa a ZZ.